Dobrý večer, dámy a pánové. Vítáme vás u velkého přehledu televizních novin. Reynolds Angrešteng a Petr Mokron. První zpráva, farmář hledá ženu. Potěšíme všechny romantické duše, protože naše televize odkoupila vysílací práva této úžasné reality show. Již probíhající čtvrté sérii se ve čtvrtém díle vždy ve čtvrtek ve 21.15 dozvíme různé zajímavé informace z dění na farmě. Tentokrát se dozvíme, proč farmář Franta už nechce na své farmě farmářku Veroniku. Údajně proto, že neumí doteď podojit kozu, proto se již o jeho srdce nemůže dále ucházet. Na farmě jdou tedy do finále Nadežda a Magdaléna, více na Vojo.cz. Vědci v brunejském městě Bandar Seri Begawan zjistili, že topení mokrým dřevem je neefektivní. Výrazně tedy doporučují záměnu mokrého dřeva za suché. Náš nezávislý test kvality potravin prokázal šokující odhalení. V 75% testovaných mastných produktů českých výrobců je podíl masa menší než 15%. Zbytek jsou různé chemické sračky. Teda chemické přípravky různého druhu. Proto jeste zdraví. A na závěr oblíbená zpráva z domova. Po průlomové informaci o babičce pod kořenem, která si připadala jako voják Wehrmachtu za druhé světové války, zde máme další pecku. Pan Dřížďal z Bodňan nám poslal e-mail o svém včerejším dobrodružství. Ráno vstal a šel chytat ryby. Z místního rybníka vylovil kapra a cestou domů našel hříbek. Za jeho informaci děkujeme. Více na TNCZ. A nyní Petr Mokroň uvede sportovní zprávy. Díky, Ray. Ze Španělska přišla nečekaná zpráva. Cristiano Ronaldo sdělil renomovanému deníku Marsa, kdo by měl být novým trenérem Realu Madrid. Dle něj je nejlepším adeptem Michal Bílek. Ronaldo doslova řekl: to, co dělal Bílek s českým nároďákem, jsem v životě neviděl a doufám, že to ukáže i tady v Realu Madrid. O Michala Bílka je velká bitva. Krom Realu Madrid se ozvaly také české velkokluby FC Sedmihorky a první FK Chmelbošany. Naši hokejisté se vrátili ze Soči a na ruzínském letišti je přivítali všichni dva fanoušci. Na otázku trenéru Haramčíkovi, jestli odejde od národního mužstva, neodpověděl a rychle odešel z letiště. Adeptem na post reprezentačního lodivoda je všeznalá Jana Bobošíková, nebo všeuměl Libor Bouček. A na závěr, borec na konec. Mexický komentátor, který osobitým způsobem komentoval zápas mistrovství světa klubu. Está en mano dentro de repente está en Barcelona España de mano Messi Xavi Messi Xavi y me está Xavi Messi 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 gol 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 Barcelona te lata fantasta. Dobrý večer. Jmenuji se Jan Rosnička a uvedu vám nyní počasí. Zítra bude mezi minus 18 a 20 stupňů Celsia. Bio bude na dvojce. Čili očekávejte střední zátěž. Je suché léto
Ale já, suchele, to nevěřím. Já si jedu svoje. Včera jsem obětoval tu blonsku, která tu uváděla počasí. Takže se musíte smířit s tím, že od dneška tady budu uvádět počasí já! Náš nezávislý test kvality potravin prokázal, co šokují... Sockující. Já už to nedám tak dobře. Náš nezávislý test kvality... Náš nezávislý test kvality potravin prokázal šokující odhad. Ve více než 75% testovaných mastných produktů českých výrobců, co bude, je méně než 15% masa, což je minimální kvota, kterou stanovuje Evropská unie do píče. Takže zbytek jsou různé chemické sračky, sorry, chemikálie, a ty mě máš už dávno drknout do prdela. Která si připadala jako voják Wehrmachtu za druhé světové... Ty si píča, vole, co je na tom? Která si připadala jako voják Wehrmachtu za druhé světové války? Co je na tom, Jiří? Pan Dráždil z Vodňan nám poslal... Držíš, že ho ty pičo.